Městský bytový podnik se neustále potýká s neplatiči nájemného, kteří navíc devastují městské byty. Velká část městských bytů v Kralupech byla již zprivatizována. Město si chce ponechat v majetku přibližně 350 nájemních bytů pro lidi v sociální nouzi. S nájemníky však bývá problém. Nejen, že někteří neplatí nájem, ale po vystěhování zanechají v bytě nepořádek, v horším případě i zničené vybavení. Kuchyňská linka a sociální zařízení bývají na odpis. To samozřejmě prodražuje náklady na údržbu bytového fondu. Soudní procesy jsou drahé a trvají dlouho, avšak městský bytový podnik využívá i tuto cestu, pokud se nelze s viníkem rozumně domluvit. Problémy působí i ukradené kliky a zámky od společných prostor v domě, které se pak lehko promění v doupata narkomanů a bezdomovců. Jakým dojmem na vás působily opuštěné nájemní byty? určitě nevypadají dobře. Určitě jsou ve špatném stavu. Já si myslím, že je třeba přistupovat individuálně k těm případům, že nemůžeme kvůli tomu házet všechny lidi do jednoho pytle. Ty lidi, kteří v nich bydlí, k té odpovědnosti nějakým způsobem tlačit. To znamená, buď to prostřednictvím, prostřednictvím nějakých, nějakých častějších dozorů nebo prostřednictvím nějakých sociálních terénních pracovníků s nimi, s nimi postupně pracovat. Nemyslím si, že by že bychom k tomu měli přistoupit, takže najednou zdáme všechny snahy v této oblasti, protože se obávám, že co by přišlo potom, by bylo ještě horší. Další věc je, že bychom měli v této věci začít spolupracovat s místními organizacemi, které v této oblasti mají nějaké zkušenosti nebo které mají zkušenosti s prací s těmito, s těmito řekněme, se sociálně vyloučenými občany. Myslím si, že by to mohly být organizace, jako je, jako je Charita nebo, nebo, nebo další, a potom samozřejmě pracovat, pracovat s řekněme nějakými fondy, které, které jsou buď to na vládě při agentuře pro sociálně vyloučené, nebo, nebo spolupracovat se středočeským krajem, konkrétně s panem Kokim, který, který, se také věnuje obdobné problematice. Takže myslím si, že to rozhodně není jednoduchá věc. Určitě, určitě je to problém, který nevyřešíme hned, ale obávám se, že pokud, pokud k tomu předtím budeme zavírat oči a budeme ty byty Jenom prodávat, takže se nám to vrátí někde jinde a jindy. Někteří zastupitelé hlasovali proti privatizaci bytů, ve kterých bydlí sociálně problémové rodiny. Město si však chce ponechat v majetku pouze tolik bytů, na jejichž opravy a údržbu by mělo dostatek finančních prostředků. Jak často musí město převzít zdevastovaný byt od nájemníků? V tomhle stavu bývá měsíčně jeden až dva, jinak záleží na tom, jak rychle se nám podaří uvolňovat byty po neplatičích. Je to docela zdlouhavá záležitost, protože musíme dát k soudu. Rozhodnutí soudu ve nerespektují, čili musíme žádat o exekuci a až teprve po té exekuci se dostaneme do těch bytů a pak teda zjišťujeme, jaký je tam stav. Můžu říct, že to uvedení bytů do stavu, aby jsme mu mohli dát dalšímu nájemníkovi, nás stojí nemalé prostředky, který by jsme mohli věnovat třeba do výstavby nových bytů. Odstrašující záběry z devastovaných nájemních bytů jsme pořídili v Lobečku, kde byla před lety přestavěna Mateřská škola na sociální byty. Podobná situace je však i jinde ve městě. Rozum zůstává stát nad tím, co vše dokáže někteří primitivové zničit a ukrást. Místo, aby byli vděční za poskytnutou pomoc, tak ničí a plení, na což doplácí opět slušní lidé ve městě. Pomáhat je sice pěkné a potřebné, ale pouze těm, kteří si pomoci budou vážit a nebudou jí zneužívat.